To je jahod. Hele, už budeme skoro hotoví. To je sklizeň, panečku. To je kvalita, panečku. Mňam, už se těším, až si dáme parní zavařeninu. Tak, rychle to odnesu. Tak to je tíha, panečku. Co teďka? Všude samé jahody. Tady jsou taky jahody. Všude samé jahody. Pane bože, ty si nemehlo. Ach jo, co teďka? Mám nápad. Dáme je do sklenice. Tak. Šup. S nima. To je nádhera. To je fuška, fuj. Pojď, zahrajeme si jahodnic. Jasně, dobrý nápad. Šup. Tady máš. Šup, šup, šup. Tady máš. Jo, to je. Tak. A jo, kde jsou jahody? To nevím. Tamhle jsou. Pardon. To jsme nedomysleli. To je nápad. Užijeme vysavač. Jasně, jdeme na to. Tak. No, ježišmarja, musíme to rozmotat. Tak, tady to patří. Vysaďte nahoru, jasně? Tak, zalepíme, šup. Tak, to je puška. A šup s těma sklenicema. Tak. A začínáme. Zatím to ne. To je, panečku, rychlost. Tak, vyměníme sklenici. Je plný sáček. Co je? No, sáček je plný, ne? Musíme ho vyprázdnit, no. To je nádhera. Tak. Jedem. Jejda. Kde je ta jahoda? Tak kde je ta jahoda? Jahoda jedna mizerná. Ježiš, nic nevidím. Nevidím vůbec nic, nevidím. Pomoc. Au. Nic nevidím. Už vidím, ježišmoje. Ne, pomoc. Já ti dám. Ty mě nikdy nepřemůžeš, ty hnusný sáči. Au. Ježiš. Pate, kamaráde, jsi v pořádku? Mám nápad. Jahody vypereme v koupelně. Pojď, jdeme tam. No, co teď? Takže se utřu, tak. Tak, hele. Teď tam vložím ty jahody. Tak. Dáme to na nejvyšší rychlost, tak a jde se na to. Šup. No to je krása, tak se na to podíváme. Kde jsou jahody? Já je nevidím, tam žádné nejsou. Jahody, tam nejsou jahody, kde jsou ty jahody? Já nevím, kde jsou jahody? Tady jsou jahody. Hoď tam ty jahody. S největší radostí. Šup. A teď to zašpuntujeme, aby nám to zase nevyteklo do vany. Co z toho bude? Nevím. A sakra, to se nám nepovedlo. Všude samé jahody, všude samý kompot. Kompot? Mňam. Člověče, mám nápad. Už vezu ty jahody. Výborně, kámo. Tak, dej tam cukr, jasně. A jenom trošičku. Tak. Šup. Tak. A mléko dáme. Tak. Dobrý nápad, Mate. Tak a je to.
To je vynález, co? Výborný vynález. Tak, šup, teď to pustíme. To bude zavaření na panečku. Jejda. To nám nevyšlo. Co teďka? Mám nápad. Musíme to zalepit. Divíčka. Co to? Jasně. Fuj. Tak. Šup. Se přilepíme. Tak, teď to dáme v obrovském množství do tohohle velikého tlakového hrnce. Tak. Co to bylo? Brrr. Mate, kde seš, Mate? Tady. Ale nalijeme tam trochu studené vody, aby nám to zase nebouchlo. To je nápad, co? Jasně, jasně, hehe. Tak šup tam s těma zavařeninama. Tak. To bude nádhera. Jo. No a máme zavařeno. Tak a je to! Wow!